A mám spoustu dalších dotazů na naše hosty. Pojďme na to. Prvním je předseda hnutí ANO 2011 Andrej Babiš. Dobrý večer, pane předsedo. Druhým hostem je Václav Klaus. Dobrý večer. Považujete se za nejlepšího ministra? Já bych ještě rád reagoval na pana Klause, že v té vládě byla hlavně dvojkoalice ČSSD, KDU, která nás často přehlasovala. Já nechci hodnotit, ani se nechci přidat k těm morálním gigantům jako Sobotka, Kalousek tady v nějakých moralistických věcech, ale spíš bych řekl o té kompetentnosti. Pana Babiše hodně lidí volili s tím, že něco zařídí, že něco udělá. A když jsme tady v Praze, tak co to je v Praze? V Praze pan Babiš zařídil neschopnou primátorku Krnáčovou, která vládne s bláznivým mladým Stropnickým. Praha dopravně kolabuje, nestaví se žádné byty, byty jsou tak drahé a nájmy, že už si to mladí lidé nemohou dovolit. A to jsou ty kompetence, co doručil v Praze. A když jdeme mimo Prahu, no tak tam jim zavřel hospodu, krámek, zakázal jim kouřit těm strejcům, co tam chodili na mariáž, zakázali zabíjačky společně pan Sobotka, pan Babiš. A to je výsledek téhleté vlády a nesouhlasím s tím, že tam ANO bylo do počtu. A já jsem snížil ten dluh o 70 miliard. Já bych reagoval tady na ten hezký pamflet, jakoby ten plán, to je knížka, pane kolego, to je knížka. Má 250 stran a psal jsem ji 2 roky. Já jsem taky napsal 3 knížky, takže to... Ale podívejte se na jiný výsledek vládnutí této vlády Sobotka Babiš. Toto je nárůst počtu státních úředníků. Desítky tisíc úředníků přijala nově tato vláda. To není pravda, jsou učitelé. 413 000 do 444 000. Takže Evropy. Mě prostě zajímá váš názor, jasný názor na přijetí eura. Máme banky a my potřebujeme tu korunu. Občanská demokratická strana dlouhodobě odmítá přijetí eura a chce trvalou výjimku, aby jsme ji nikdy nepřijali. Čili toto my říkáme dlouhodobě a nejenom proto, že to zrovna voliči chtějí slyšet, ale protože si to myslíme. Za druhé, já to rád slyším. Na druhou stranu, když vidím europoslance za stranu ANO, tak to jsou největší eurohujeři spolu s TOP 09, jo, pan Telička s panem Niedermayerem, to jsou tam 2 největší exempláře.